zásu našeho dneska jsme dívaná Legionář. Je to v dějí Minecraftu, je to takový film, trvá to 21 minut. A můžeme se to podívat, já se stumím YouTube na telefonu. A jde se to. Už jsem to viděl a je to hezky zpracovaný. Máš dobře, dobře udělaný. I ty jo, je to skvělý. Takhle, můžu dát pět. Což dávám to mám šans. Twins Production uvádí historický film Legionář. Nemá to. Dobře, že se pochko, nebo nějaký pití. Nebo že jsem dva jí vyšel. Já Je to historický, jo? Teda to už bylo. A ten stín. A jsi do shader. Zubov. Pěnou července 1917. No, bílá červená. To už než to bylo Polsko, jo? To... Ano. Ale mají to dobře udělali. To nevím, to je tak zlej. Vždyť. Lezu headset. Ty třeba jsou hezky, jak to vidět. Ugo 3. Jasně, to je mod. To musím poznat na těch patrů. A sniper. Teď. A co se stalo?
El masacre. Borderland. Yes. Regulation. Tak já, pojď to do toho, spadne se síje. Svině. Ty jsou zase odkryvé, ty ve. Jo, nejdou, jo? A... Kdyby se se nedá, ale pozor. Chci pomoct, že víš, že jo? Ale to je tak hezky udělaný. Pál. Co mi to? Ale vůbec to je fakt. Nice high end. Utah. Jo. Tak to jsou se mi na něj behe. To neříkni, že to jsou dědci, tyhle. Jako, že by... Ne, no. Na kůmet. Prahaj na kůmet. Hej, tak vyjde dole. Kdo ještě žije, okej. Pojďte do toho, já fandím. No co, ale myslím, že to vyhrá, nevím. Ty dobře, ty. A už jsem se ale... Hell yeah. Je to tam. Všichni jsme tu jí. A teď to je na obě svoje. Že? Vyhráli! My jsme vyhráli! My... A co?
Jo, že duje. Som to je. Doktor, já jsem popás. Kvůli zase mi babce, vole. Nenavidím jí. Schovíní. Ne. Je to jen vždycky film. A nemusí. Já jí zabiju. Musíš tě. A jen a jdu dělat dědek. Já už mám zvost. Sula babku, od tej už ani sedu. Ten je svou. Ještě do komentářů, kde oni jsou. A to je kdo? Ještě co to je kdo? Zusáci?
Ty Moskva. Československy, jo. A 3 měsíce později. Legionáři. A to se aj říkáte, tyjo. Není to doba v Kresku, já. Tak jsem se to sám dokoukal tu část, jo. Jenže ne, babka to si zkouvejt. Každý den, nic na tači, babka tam přijde. A dělá to pej bože. A dělá to furt. Babka. Něco už dobře. Měl to, on to či zdechne, ne, že by se odbyl. Někdo až je z vaku? O, já zabijou, že? Já jsem všechno moc zapamatuje, to skrčil. Jdeme tu aj. On ho zabil, aj. Do svidání. A on se vrátil. Díky bohu. Aspoň něco. Něco jsem viděl. Já doufám, že to, že jí pojede skutečnou radosti. A jí... Postel to byla skutečná.
Život... Život měří na 3 šid straně podle jeho délky a ne podle jeho velikosti. Myslíme víc na to, jak život podoužit, než na to, jak ho opravdu naplnit. Mnoho lidí se bojí smrti, ale nedělají si nic z toho, že sami a mohou jiných žijí jen po životem, bez obsahu, bez lásky, bez radosti. Jasný citát. Tomáš Gajk Masaryk, já jsem si myslel, že to je od něj, jo. Já jsem si to přišel, já jsem si myslel. Regionáři. Regionáři. Conviction. Teď někdo dál. Ale mají dobře zpocený. To je tak skvělý film, jako. No jo, to je skvělý film. Film je věnová památce padlých československých legionářů. Během prý strach. Inspection Days 2019. Skvělý. Já jsem si to užil i neužil, protože já jsem sám vchom musel podvít mě, využít mě. Já ji zapiju tu babku. To je jako, nejdobrý, jo. Kec. Prostě to je jako babka, ale se jaké lidi ti dělal. To je, já myslím, já jen. Takže já už se ukončím, mě něco ještě zatím. Tomorrow